Regenerativní medicína ve zkratce je obor, kdy se snažíme vyřešit nějaký komplexní fyziologický problém pacienta pomocí jeho vlastních tkání nebo buněk, tím, že vlastně nahradíme funkci nebo nějakou strukturu, která pacientovi chybí a vlastně třeba není kde tu strukturu jako vzít. Čili cílem je vyléčit pacienta jeho vlastními buňkami nebo tkáněmi. Co všechno by se s tou regenerativní medicínou dalo dělat z hlediska regenerace, řekněme, tkání, nikoliv orgánů v blízké budoucnosti, tak určitě to nebude tak, že by člověk vytiskl třeba celý jako prst nebo něco komplexního, ale určitě je to možnost vytvoření chrupavky, kosti přesně na míru pacientovi, když řekněme, mu chybí třeba část kosti nebo je potřeba nějakou náhradu. V tomto ohledu určitě je to věc, kterou uvidíme jakoby nejdřív a zároveň jsou první použití, kdy například bylo vytištěné první umělé srdce, ale velice jako ve zjednodušené podobě. Ta funkce je velice omezená, nebylo to jako lidské srdce, bylo to srdce myší, kde vlastně byla spíš ukázka funkce. K tomu stát se vědcem mě vlastně vedlo moje zaměření prostě už jakoby odmala. Já jsem vždycky měl rád biologii hodně chemii a potom vlastně ten zlom přišel na střední škole, kdy jsem byl měsíc přes léto ve výzkumném ústavu a tam jsem řešil, co vlastně na výšku. No a nejlogičtější z toho vlastně byla molekulární biologie a genetika, která vlastně jde jako vyloženě k tomu jádru podstaty té biologie, jakých procesů. Takže, no a samozřejmě zvídavost prostě, která se k tomu pojí. V práci mě nejvíc jakoby motivuje to, že ta práce má smysl nějaký, že můžu přispět svojí prací k vyřešení nebo pomoci vyřešení nějaké terapeutické otázky nebo pomoci nové léčbě k tomu, aby se dostala k pacientům. Vlastně něco, aby člověk zužitkoval ten čas nebo nějaký potenciál, který třeba se snaží maximalizovat ve své práci, tak to je pro mě to nejhlavnější určitě. Přihlásit se na Science Slam mě napadlo po diskuzi s kamarádem, který vlastně už na Science Slamu byl a bylo to hodně zapálený a takže já jsem se nechal ukecat a jsem za to rád, vypadá to hodně zajímavě a vlastně já mám celkem rád, když je něco jako novýho, do čeho člověk může prostě vpadnout, vyzkoušet si to, takže určitě nešlo odmítnout a těším se na to.